my se dneska nacházíme v Národním parku Yoho, opět v Britské Kolumbii, a jdeme spát na další chatu, na Stanley Mitchell Hut, která je něco málo přes 9 km, je to asi 4 hodiny teďka pěšky. A my jsme tady na to parkoviště přijeli včera o 1:30 ráno. Já jsem skončil v práci, jel jsem domů, dal jsem si sprchu, skočili jsme do auta, Verča mezi tím přes den naložila auto, jeli jsme sem, vyspali jsme se tady na parkovišti a teďka vyrážíme na náš dvoudenní hike. Tamhle takhle nahoře, tam jsou vodopády Takaka. Přímo tady začíná ten hike a my teďka půjdeme tady takhle tím údolím dozadu na ledovce. A tenhle hike, který teďka půjdeme příští dva dny, se nazývá Iceline Trail, který jsme měli na seznamu už strašně dlouho. No a celý tenhle okruh, který teďka půjdeme za příští dva dny, tak má 22 km, převýšení je přes 1000 metrů. Dneska budeme dělat to nejvyšší a nejtěžší stoupání lesem vlastně nahoru k chatě a zítra potom bychom měli chodit už jenom po těch vršcích podél ledovců. A tady takhle nedaleko vodopádu je dokonce i kemp na stany, kde jedno místo vás vyjde na 10 až 15 dolarů a potom druhý den můžete jít tamhle takhle dozadu na ledovce. No a my teďka příští dvě hodiny půjdeme tady tím gigantickým ledovcovým údolím a musím říct, že to počasí dneska a zítra nám úplně vyšlo. Tady v Yohu je počasí velká vzácnost, tady hodně často prší. Je to právě kvůli tomu, že to je úzký údolí, jsou tady ledovce a vysoké hory, takže se sem stahují mraky a pak tady právě vždycky zaprší. No a potom, co se nám stalo minule s tím deštěm, když jsme šli nabouhat, tak dneska si to úplně zasloužíme. A zároveň, co je dobrý tady na té stezce, je to, že nejdete z bodu A do bodu B a vlastně další den byste se měli vrátit stejnou cestou, protože tohle je prostě okruh. To znamená, že my dneska jsme vyšli tady u nás z toho parkoviště, obejdeme to, zítra vylezeme úplně jinde a musíme se vrátit jakoby k autu a uvidíme úplně jiné věci a úplně jiné místa zítra vlastně, až se budeme vracet. A my právě přicházíme k prvním vodopádům, který se nazývají Point Lace Waterfalls. No a první stoupání je tady přímo před náma. Na Laughing Falls už se jde jenom do kopce. Vypadá to, že teď už půjdeme jenom do kopce. To je dobře, to máme za sebou. Já se taky myslím. No řeknu vám, že výšlap dneska není žádná sranda v tomhle vedru. Je to úplný rozdíl oproti tomu, co jsme měli minule. Mazec. Ale trochu se bojím toho, že ty výšlapy ještě později a zítra budou daleko horší. A já když jsem si včera takhle tady dělal nějaký průzkum toho trailu ještě, tak lidi psali, že pakliže to jdete proti směru hodinových ručiček, jako to jdeme my, a my to jdeme teda z toho důvodu, že ta chata je vlastně tady na té straně toho treku. Normálně lidi chodí prostě obráceně, protože ty výhledy jsou hnedka ze začátku. A tady takhle ty první 4 hodiny jdete fakt jenom v lese a je to takový trochu nudný, no, že nemáte ty výhledy prostě furt, ale zítra bude ten hezčí den z těch dvou. Co na to zatím říkáš dneska? Ty je moc nádherný, jako. My to budeme zase říkat furt, ale dneska teda máme fakt peckovní počasí. Možná bude odpoledne až moc vedro, ale myslím si, že po minulém hajku si to zasloužíme. No, možná dobře, že dneska budeme takhle celý den v lese. No a my právě docházíme na Laughing Falls a tady je i kemp na stany, kde můžete stanovat takhle tady v lese a teďka už tady odsud potom půjdeme přímo na chatu, ale ukážeme vám ještě kemp a hlavně ty vodopády. No a jelikož jste samozřejmě v Kanadě, tak tady v každém takovýmhle kempu máte tady ty držáky, kam si takhle vytáhnete batohy přes noc, aby se na to nedostal medvěd. Takže tady nemáte ty lokry, ty boxy, do kterých si zamknete jídlo přes noc, tak se takhle musíte prostě pověsit. A funguje to tak, že tady si dáte batoh a takhle ho vytáhnete nahoru a necháte ho tam zavěšený prostě až do rána. Všechno teče tam, to máme na to nahoře, tyjo. Jasný.
No a tohle byla taková malá zastávka tady u toho vodopádu a my právě míříme tady na ten Stanley Mitchell ACC hut. Peru, začínají switchbacks. Takováhle zigzag cesta nahoru lesem. Jednou to přijít muselo. Tak. Poslední 3 kilometry na chatu. Poslední hodina cesty k chatě. Teďka jsme šli dlouho lesem, tak nebyl žádný výhled, tak jsem schoval foťák a vytáhli jsme ho až teď tady u toho mostíku. Tak my jsme vyšli úplně ten největší kopec, který jsme dneska potřebovali vyjít. A teďka už to máme poslední 1,5 km na chatu a je to nějakých 35 minut jenom. Tak se na to zvědavej. Tahle chata je prej hodně hezká a ložnice je údajně zase oddělená od kuchyně, což je něco, za co já jsem strašně rád. A nám právě bylo řečeno, že tady nějakých 300 metrů před námi je medvěd, přímo před chatou, tak už jsme vytáhli spreje. Tato malá chatička, to je chata rangera, který tady je vždycky jednou za čas. A vlastně tady v tom ohromném údolí, tady na tom paloučku, je právě Stanley Mitchell, který je otevřený celoročně, lidi se doma jezdí i na lyžích v zimě. No a pak tady máte všude takhle hajky v okolí. My uvidíme, kam se půjdeme podívat dneska, přemýšlíme, že půjdeme tady takhle nahoru za stromy na ledovec a zítra jdeme tamhle takhle nahoru na ice line. Musím teda říct, že nám řekli lidi, že jo, u chaty je medvěd, ale nikdo se nezmínil o tom, že to je bílej spirit bear, že to je prostě albín grizzly a je to strašně známá nakoda, kterou jsme si přáli prostě vidět úplně nejvíc ze všech medvědů v celý Kanadě, tyjo. To, že jsme viděli nakodu, je úplně neuvěřitelný štěstí. A ona se převalovala, pak si drbala záda o strom, no prostě nádhera. Veru, nakoda. Já tomu nemůžu věřit, jaký štěstí jsme měli. My jsme ji prostě přesně chytli, když odcházela od chaty. My jsme byli tak strašně blízko, ale jsme byli na pár metrů od ní, tyjo. Úplně, my jsme viděli, prostě to bylo jediný přání letošního roku, vidět vlastně grizzly medvěda viděli s malým, jsme mládě, s mládětem. To jsme viděli na Moraine Lake. A pak jsme viděli ještě i černýho medvěda s mládětem. A prostě teďko nakoda, to je neuvěřitelný, to je pravděpodobnost. To je tak strašně prostě, vzácná. To je tak strašně vzácná. Já nevím ani, jak to vyjádřit. A ještě to, co předvedla, že? Jak se válela, drbala. A pak se drbala na mé ostrom takhle zádíčka. No my už jsme se tady takhle s Verčou ubytovali, teď jsme se tady sedli takhle ke stolu. Já už mám připravený jet boil a dneska jsem myslel totiž na Verču a vzal jsem jí tady takovou dobrůdku. My toho máme teda víc, ale máme dneska čokoládový dortík. Ty krása, to bude nějaký obří. Tak to si dáme teď. Doufám, že ti to bude chutnat. Čokolit mlácí. Jo, mě furt nějak nedochází, že jsme viděli bílýho grizzly medvěda, kterýho jsme si přáli prostě vidět tak strašně dlouho. Jo. Verča už tady vytahuje chocolate cake. Já už na to vařím vodu, tak se na to zvědavý, jaký to bude. A kdybyste tady chtěli stanovat, tak 10 minut tady od chaty je ještě kemp a my se teďka jdeme podívat po naší menší pauze pod ledovec. Jdeme na asi hodinu, hodinu a půl takovou stezku, pak se už jenom vrátíme a budeme tady večer na chatě. No já doufám, že nakoda se rozhodla jít někam dolů. Tak jako přišla odsud, tak já si nemyslím, že půjde zase sem. Třeba se vrátí ještě na večer. Vidíme. Šlapeme do kopce, ale to bychom nebyli my, aby jsme nešli ještě výš. Tady to před náma je ledovec od Mount President a tady za tou horou na druhé straně je
známý Emerald Lake, na který jsme byli už několikrát. Tak my jdeme se podívat k ledovci. My jsme se rozhodli, že vylezeme ještě tamhle takhle nahoru na ty kameny a pojeme přímo k tomu ledovci se podívat. Tak jaký to bylo? Úplně ledový, ale úplně to krásně osvěžilo. Já se myslím. Teď se bude krásně, to vyjdeme až nahoru. No a pak se musíme ještě někde omej dole. Ale asi už jsme nahatý, tam už je hodně lidí. Tak tohle byla malá koupačka a my pokračujeme dál. Jaký to bylo? Úplně nejlepší, co jsme mohli vydělat teď. Fakt je vedro, jo. Já myslím, že je tak 25 stupňů, že jo. Tady na těch kamenech to praží, jo. Takhle na druhé straně se nám otevřel tamhle takhle druhý ledovec. Právě uvařili vodu v Jetboilu a dneska k večeři máme country potato soup s cheddarem a s chives. Krásně. Tak voda by byla. Teď už je tam ta polívka. Nám to tady zalej hezky. Tady ty pitlíky jsou úplně skvělý, jo. To je úplně bramboračka tohle. Jo? No, úplně. To je úplně hustá. Tady ty pitlíky jsou úplně skvělý, my je kupujeme v Kenmore ve Valhalle, akorát jsou trochu drahý, no, jsou v rozmezí nějakých 13 až 16 dolarů, ale jako člověk se z toho hezky nají. Mm-hmm. Mně se to zaleje fakt jenom vodou a je to dochucený, je to dobrý, není potřeba vůbec nic, ale mě vám to dá úplně mega energie vždycky. A není to ani tak, jako, že někdy ty jídla jsou hnusný, viď, takhle pitlíkový? Mě to taky chutnalo. Ale jsou dobrý, no, tak my jsme nenáročný. Jo, mimochodem, mami, děkujeme za hrníčky, používáme je na každej hike, jo. Furt je nosíme úplně všude. Teď veru. Úplně všude nosíme. Ježiš, to je krása, takhle sedět venku, ne jak nabouhat minule, jak tam lilo. To je hezký. Ještě to nechám. Jako musím říct, že ice line, jako ještě jsme ho ani nešli, ale je to tady nádherný. Ok, tady za tebe, jak si tím. A tady vlastně podél té řeky, tady kousek nad náma, tam je kemp, jsme viděli, jak tam lidi stanují, no mají u řeky. Je to tady fakt hezký. Jako pak, když máte dva dny takhle na Iceland, tak se tam rozhodně zajděte. A dejte si ten čas na to, protože myslím si, že je zbytečný to hnát těch 22 km v jeden den. Takhle si tady prostě užít tu přírodu, no.
Pak vy, že kdybyste chtěli spát na chatě, tak na Stanley Mitchell hatce vyspí 25 lidí. Je tady od roku 1940. Byla několikrát přidělaná a opět jí spravuje Alpine Club v Kanadě, což je vlastně ta společnost, která spravuje všechny tady ty vysokohorské chaty všude tady v Rockies. A jedna noc vás tady vyjde na $50. Lej to tam. Brambi se. No jej. Doufám, že tam máš nějakou tu. Máš tam něco? Je to zelený. Mám tam bramboračku, Veru. A je dobrá. Já jsem říkal, jsme sice nenáročný, ale tohle je výborný. Jak tobě to chutná? Moc dobrá je. To je jedno z nejlepších zatím, co jsme měli tady z toho pytliku. Mm-hmm. Takhle polívka, úplně hustá, krásná. Dobrá, no. Tady na chatě je s náma taková skupinka Němců, ty si tam vevnitř vařili špagety, ty jo. To je asi klasický backpackerský jídlo, si myslím tohle. Nebo hikerský, takhle, že lidi... Nějakej tomato sauce. Měli nějaký tomato sauce, sejra, ten tam voní sejra teďka jo. Na celou chatu, ty jo. Tady připravuju snídaní. Dneska máme granolu s banánem a s mlíkem. Tady už takhle hořím vodu. Máme takhle krásný výhled z kuchyně. Verče už tamhle takhle. Pojď. No, my jsme po snídaní a pouštíme chatu. Nádhernou chatu. Tohle byla z těch nejhezčí z těch tří, na kterých jsem já byl. To je taková roubenka úžasná. Nádherný tady to bylo. Krásný. A hlavně byla poloprázdná taky. Super to bylo. Tak a teďka vyrážíme na 11-kilometrový trek na Ice Line. Polovinu jsme dali včera a dneska bude ta druhá půlka s výhledama. Stoupání na ledovce právě začíná. Jsem na to zvědavý tam nahoře, tyjo. Můžete vidět takhle ráno, tyjo, je tady úplný bezvětří, máme nádherný výhled a ještě jsme na nikoho nenarazili. Prostě tady nikdo není, tyjo. To je 9:30 nebo teďka už možná 10 ráno a prostě nikdo tady nechodí, to je úplně skvělý. No a nám se právě otevřel výhled na ledovec, na který jsme koukali celý den včera. A původně jsme si mysleli, že k němu půjdeme a pak jsme šli k tomu, který je vlastně na druhé straně té skály. A podívejte, teďka míříme takhle k němu a pak půjdeme tam takhle doleva na ty vrchy. To je neuvěřitelný hike tohle, tyjo. Tady je takových ledovců všude. Je to hodně top, no. Asi se jako hodně opakujeme v každém videu, že se nám všechno líbí, ale tohle je jako jeden z hodně, hodně vysoko položených hajků. To teda. Podívejte na ty výhledy. Všude samý ledovec. Ledovec.
A tady takhle hnedka za horizontem máme další, na ten právě míříme. Asi 7, no. Počítala. Ještě vlastně tady poky za tím je ten, co jsme byli včera. No takhle tamhle máme namířeno právě teď. To je Iceland Summit. No podívejte ty výhledy. Tak jsme tady! Neuvěřitelné výhledy. Čas na menší odpočinek. A pak budeme pokračovat tamhle tím trailem takhle dozadu k těm jezerům. My jsme skončili naší malou pauzu na Iceland Summitu a vyrážíme teďka tady k jednomu ledovcovému jezeru a pak budeme pokračovat dál dolů na Takaka Falls a k našemu autu, což je nějakých 7 km, ale máme to už jenom 2 hodiny cesty. Nádhera tady, že? Boží. Už chodí pár lidí, sice tady z té strany, tahle strana je taková, že se sem nahoru na Iceland dostanete rychlejc. My to tady budeme slejzat, ale je to fakt hezký hike, moc hezký. Myslím si, že tady je daleko ještě hodně odboček, na který bychom se případně mohli vydat někdy v budoucnu. No a už teď, když to takhle tady vidím, tak ten okruh, pakliže se rozhodujete, jestli dojít po směru nebo proti směru hodinových ručiček, tak bych to rozhodně šel proti směru, protože když to pojedete po směru, tak půjdete celý den jenom do kopce. Mimochodem, tady ty vodopády Takaka, který jste teďka právě viděli dole v údolí, tak ty jsou druhý nejvyšší úplně v celé Kanadě. Stačí.
sebou máme takových věcí, ale já jsem se zvládl zabalit jenom do 28 litrů. Veru, a tady se loučíme s Icelinem. Pomalu, ale jistě. Tady u posledního ledovce jdeme tamhle takhle dolů. Do údolí a tamhle dolů k vodopádu. No teďka momentálně jdeme tady po kamenech, který třeba ještě před 70 lety tady nebyly ani vidět. Protože tamhle ten ledovec bejval takhle až tady. A bohužel se predikuje, že do dalších 60 až 70 let žádný ledovec z západních Rockies už nebude k vidění. My už to máme posledních 40 minut, teďka už jsme viděli konec trailu, tak už je to takový hezký, že už víme prostě, že za chvíli vylezem. A teďka pojedeme tady ty switchbacks, takový zigzag dolů po skále a jsme dole, u vodopádu. No ale fakt jenom kousek. Posledních 500 metrů, tamhle dolů na parkoviště. Ježiš, já se tak těším, až mám na rovině, tyjo. Tak jsme dole, zvládli jsme to až dolů. Teďka pojďme tamhle k tomu vodopádu se podívat ještě. Veru, po dvou dnech jsme zpátky dole v údolí. To je tak nádherný hike. Super. To je nádhera. Boží, nádhera. Mě.